Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak do vašeho telefonu se systémem Android nahrát hudbu z vašeho počítače, pokud si nechcete platit žádnou online hudební knihovnu, jako je Spotify, případně YouTube Music. Jako první krok propojíme váš telefon s vaším počítačem pomocí kabelu, stejně jak můžete vidět na obrázku, a následně ve vašem telefonu potáhneme prstem po displeji dolů, zobrazí se nám podmenu a zde vybereme možnost USB pro přenos souboru. Na tuto možnost klikneme, jsme přesměrováni do nastavení USB a nyní se ujistíme, že v našem telefonu máme vybranou položku přenášení souboru / Android Auto. Pokud tuto položku nemáte vybranou, vyberte ji. Toto by pro nastavení na našem telefonu bylo vše a nyní se přesuneme do našeho počítače. V našem počítači přejdeme do položky Tento počítač. Poté, co se nám zobrazil tento počítač, můžeme zde vidět sekci Zařízení a jednotky. V této sekci se nachází všechny disky, které máme připojené k našemu počítači. A také, jak můžete vidět, se zde nachází disk našeho telefonu, v mém případě se jedná o zařízení Note 20. Do této položky teda nyní přejdeme. Zobrazí se nám disk našeho telefonu, takže nyní přejdeme i do tohoto disku. Následně můžeme vidět všechny složky a soubory, které se na disku tohoto telefonu nachází. Měla by se zde nacházet i složka Music, do které nyní přejdeme. Do této složky následně nakopírujeme všechny písničky, které bychom v našem telefonu chtěli mít. A poté, co zde máme všechny písničky úspěšně nakopírované, opět přejdeme do našeho telefonu. V tento moment už v našem telefonu máme nakopírované všechny písničky, takže nyní stačí už jenom přejít do přehrávače hudby v našem telefonu. Já zde mám například YouTube Music, takže si otevřu právě tento přehrávač, ale je na vás, který přehrávač zvolíte. Následně, co jsem spustil aplikaci YouTube Music, jsem dotázán, jestli se chci přihlásit, anebo zde máme i druhou možnost, jen soubory ze zařízení. Já teda si chci poslouchat jenom písničky, co jsem si nakopíroval, takže vyberu tuto možnost, jen soubory ze zařízení. Následně přejdu do sekce skladby a v této sekci můžeme vidět všechny písničky, které jsme do našeho telefonu před malou chvilkou přenesli. Takže nyní už si stačí vaši písničku jenom vybrat a můžete bez problémů poslouchat. Toto by bylo pro video vše. Společně jsme si ukázali, jak si přenést písničky z tvého počítače do tvého telefonu se systémem Android. Takže pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.